Tuto reportáž vám přináší televize FilmPro. Skupina Hlasoplet rozespívala Janovice nad Úhlavou. Koncert, který trval hodinu a půl, zcela zaplnil sál městského úřadu. Aranže známých melodií bylo možné slyšet v pětihlasé podobě. V Janovicích nad Úhlavou vystoupila skupina Hlasoplet, která baví posluchače už od roku 2003. Hlasoplet loni oslavil 15. výročí, takže jsme trochu bilancovali. Měli jsme svůj vlastní velký koncert v divadle v Plzni, ve Velkém divadle, a měli jsme tam taky svých pár hostů, ale především Hlasoplet po 15 letech omladil. Máme nový kluky, mladý kluky, který, když Hlasoplet vznikl, tak jim bylo třeba 4 nebo 5 let. Jestliže máš dobrou úpravu, trefenou přímo pro to těleso, tak je to bezva, tak to hraje skoro samo. Ale když se pokoušíš interpretovat cizí úpravy, tak už to jako není takový. Takže my samozřejmě máme svého aranžéra Davida Vaňáče, který píše noty skvěle, píše skoro z hlavy vlastně. A ten upravuje většinu písniček. Dneska to bylo boží, bylo tady plno, což je vždycky příjemný, a lidi se smáli, my jsme se smáli, bylo tady fakt příjemně a děkujeme za pozvání, že jsme tady mohli zpívat. Ani během února nebude o kulturu v Janovicích nouze. Na konci měsíce proběhnou vepřové hody, kam má dorazit i Václav Upír Krejčí. Tomu bude předcházet mnohé další. Můžeme zmínit besedu se spisovatelkou Martinou Bittnerovou pod názvem Lásky Boženy Němcové. Další pozvánka je na koncert Hravá klasika aneb Podsta slovanskému hudebnímu dědictví, na kterém uslyšíme vynikajícího houslistu Štěpána Pražáka, harfistku Barboru Plachou a violončelistu Petra Nouzovského. Další zajímavé reportáže naleznete v televizi FilmPro. Vysílání sledujte i na internetu. Nenechte si od nikoho kecat do svého života. A plňte si občas nějaký sen, když je třeba úplně malinkatej, ale je třeba tady to dělat. Kultura, sport, zábava a dokumentární filmy. To je regionální televize FilmPro. 24 hodin denně. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu. Já bych popřál televizi FilmPro klatovští diváci, aby se na ně rádi a intenzivně dívali. www.filmpro.cz